Ahoj děti, máme otevřenou stranu, dvě prázdný čtverec, no a na této straně nám chybí ještě páté cvičení, tak se pojďme na to podívat. Tak, jaké je tady zadání? Nakresli dva sešity. Tak já se o to také pokusím. Nejdřív si ale trošku ty sešity, nebo ten sešit tady prohlédnu. No, to je obdelník, že jo? Tak já bych se měl pokusit, aby to byl obdelník ten sešit. Tak, co to je obdelník? Obdelník. Tak, jedna strana, ale ta sousední strana musí být kratší nebo delší, ale u každém případě jiná. Takže takhle. A teďka takhle to spojím a mám jeden obdelník pro jeden sešit. No a tak ty sešity by měly být stejné, že jo. Dva stejné sešity. Tak, jeden sešit už byl a teďka dělám ten druhý. No, no, no. Obdelník, jo, vypadá to jako obdelník. Tak teď si ještě prohlížím. Tady uvnitř je vlastně tak ještě jeden obdelník. Tam se píše jméno a předmět, takže také, tak pěkně, aby až to budu vymalovávat, aby se mě to nepřelilo. Tak a tady ten obdelník taky, Výborně, a teďka ještě nějakou tu linku na jméno a příjmení. Tak, a teď si vezmu co? Teď si vezmu modrou barvu a jeden sešit, druhý sešit taky vymalovaný. Fajn, takže nakreslil jsem dva sešity. No a teď nezbývá nic jiného, než popřát vám hodně štěstí, aby se vám sešity povedly lépe než mě.